jsem měl 70 roků, tak si na mě vzpomněl bývalý šéf opery, pan docent Preisler, který mě vydával nějaké skladby a chodil za mnou na Petrov, že bude dělat festival každoročně na ty varany, jestli bych přijal, že by to tenhle festival měl moje jméno. A tak v roce 2005 vznikl v České Třebové mezinárodní varhaní festival Zdeňka Pololáníka, který má vždy v říjnu 4 koncerty. Polovina z nich je věnována zahraničním interpretům, jeden domácím a jeden posluchačům varhaního oboru uměleckých škol. Ten festival už běžel nějaký ten rok od těch mých 70. A festival navštívil také František Šmíd, varhaník, který založil před mnoha lety festival v Krnově. Tak chtěl založit festival někde poblíž Brna. Výběru místa pro tento festival nakonec zvítězil Tišnov, město, ve kterém Zdeněk Pololáník prožil svoje rané dětství. Domluvili jsme se, že na tom festivalu bude hudba nejen spirituální, tedy duchovní, ale i profání světská. To znamená sonáty, že tam bude koncerta grossa, že tam budou vokální skladby pro sbory a tak dále. Prostě ta pestrost je veliká. První koncert byl varhaní, oživený teda zvukem trubky, který vždycky tomu dodá ještě takový zvláštní slavnostní charakter. Závěr jsme si dovolili jako tam dát pouze koncert z mých skladeb. Takže tam už zazněly pouze mé skladby. Ty nejsi Bůh, jemuž by se líbila nepravost. Ty nejsi Bůh, jemuž by se líbila nepravost. A ničemu před tebou neobstojím. Jak už bylo v úvodu řečeno, Zdeněk Pololáník pochází z Tišnova, i když mívá v životopisech napsáno narozen roku 1935 v Brně. Tam absolvoval v 50. letech na konzervatoři varhaní obor a začal studovat skladbu na Janáčkově akademii múzických umění. První dojmy jsem měl z Tišnova, protože to byla humpolka, hospoda, kde bylo mnoho hudebníků a gramofon a všeho možného. A tam tatínek to dělal řeznictví a hostinec. Ať tam přišel harmonikář nebo cymbalista, nebo tam začali zpívat, vždycky jaksi mě to přitahovalo. Výteši, kde jsem jezdíval na prázdniny. Tam jsem se kamarádil s varhaníkovým synem a dostal jsem se k těm varhanám
A to všecko bylo v předškolním věku. A kde měli jakou citéru nebo harmoniku, tak mě to zapůjčovali a já jsem se snažil tedy samozřejmě na to trošku šumařit. Desiderat anguens concupiscit anima mea atria domini. V současnosti Zdeněk Pololáník žije a tvoří v Ostrovačicích, kam se jeho rodina přestěhovala ještě když byl malý kluk. Tam jeho zájem upoutali hlavně místní varhany, na které v ostrovačickém kostele hrává dodnes. Tam žádná hudební škola nebyla, to byli učitelé, kteří byli buď samoucí, nebo jenom tak částečně poloprofesionálně se někde vyučili a dávali mě tedy ty hodiny na ty nástroje. S pořádným vyučováním jsem se setkal, až jsem se dostal do gymnázia, což bylo hned po válce. Podvědomně. Když jsem poslouchal a něco se mě líbilo, tak už jsem nějak to v duchu analyzoval, proč se mě to líbí. Už jsem přemýšlel o tom rozsahu těch nástrojů. Proč ti hrají nahoře, ti hrají dole, ti hrají uprostřed. Dřív, než jsem se začal učit kompozici, improvizaci a tak dále, jsem napsal například mši, která dodnes se zpívá a hraje. V té době se začínal zvětšovat počet mých skladeb. Blížím se tisícovce. Ovšem v tom počítám filmovou hudbu, scénickou hudbu, která mě živila. No a potom samozřejmě ta nejhlavnější, která mě ani moc neživila, ale kterou jsem dělal jaksi, když jsem měl jenom chvilku volna, a to je prostě skladby klasického charakteru. Studia jsem se odstanoval na noze. Je to určitá výhoda, ale chce to velké pochopení manželky a potom i rodiny, i dětí, které tedy jaksi se nakonec také věnovali hudbě. Letošní hudební jaro Zdeňka Pololáníka by měl příští rok navázat další ročník tohoto nového festivalu, který by mělo pořádat napůl Tišnovské kulturní středisko a napůl agentura Františka Šmída. Bude to začínat zase myslím, buď koncem dubna, nebo během května. A je docela možný, že se to přehoupne i na nějaký začátek června. Samozřejmě budeme pokračovat tím, že moje skladby budou mezi jinými známými. Je také možné, že dojde i k nějaké premiéře, no ale zatím tedy zase mám mnoho ještě slíbených skladeb, které musím napsat, a než dojde k tomu, aby si budu moc vybrat sám něco.